Ahoj, ahoj, my vás vítáme tady s Dandou na naší další sérii, teda další sérii, ono takový pokračování jakoby mapy The Dropper, ale teďka je to na The Dropper 2 jakoby, takže si tady půjdeme zase zahopsat a tady Danda vás ještě přivítá. Ahoj, já vás tu vítám. A teda ta vluchneska je ale fakt divná bez těch očí, no to nevadí. Tak, tady máme, že nás vítají, že jo, bla, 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 kde si máme hodně zaskákat, pak autora, pak tady to nastavení, to už jsme všechno udělali. Teda aspoň myslím, asi to ještě tady zčeknu. Já už jsem si to o tom. Počkej, A ta nemíš, lochneská jo. příšera vypadá docela zajímavě. To Když ono, ta hlava vypadá jako ocas. ta... Třeba to je ocas a A hlavu hlava je máme, pod vodou? jo, Nebo hlava nevím. je pod vodou. A pak tady máme na snížení lagu, kdyby se nám to lagovalo, ať si dáme grafiku na fast a A vypnutí toho tady je houpání. nějaká novinka, to v jednici nebylo, že si můžeme resetnout levely a score. Jo, a to myslím, že to je zbytečný. Takže Jo, já ty si bych... zase vypnu a Aha. jo. No, to je jedno celkem. Teleportuje. Tak, Jaj, tady jo. máme... Nevím, ale jsou tady buglí. Jo, my Ta to máme není rychlost. buglí, ty redstone lampy, třeba jak jsme si vypínali něco, tak... Ty jsou Myslíš? enderty. Myslíš? Každopádně to vypadá hodně divně. Tady to, Tak, jak co tady vidím, tak máme? jsou No. levely a počet levelů tady je maximálně 9. Takže jako v předchozím díle jich bylo 15, nebo kolik, no to nevadí. A tam to bylo jinak udělané. Ale nevím, proč to jsou ty redstone lampy. Hele, a tady přes ty pressure platey máme proběhnout, když uděláme mapu, hele. Jo? Ne, počkej. Ne, když všechny uděláme, jo, Když jasný. všechny levely. Jo, tak asi na A jedničku jdem, že jo. tady ty... Tady ta redstone lampa, ta dolní, se rozsvítí, když mapa bude hotová. A ta nahoře, A... když bude mít diamant. Jo, takže se portem na jedničku, asi Jo. 3, 2, 1, teď. Zmáčknu. Musíš říct, že tady budeme skákat. A parkour. Čekají readme. Push to will be teleported with relative coordination. Já mám ještě ten speed, co se hodně blbě skáká. Hele, ale máme vůbec přes to skákat. Já nevím, ale je tady nějaký čudlík. Go to back main room. Asi jo. Myslíš, jako kam máme doskákat? Jako na to růžový? To nevím. A k čemu nám to jako bude? Já Tak myslel, že... zkus tam dojít. Úžasný. Dělej ten pleasure plate. Pressure plate. Nevím, já ani nevím, kam tady mám jako skočit. Asi na tu druhou stranu teda přesně. A to nevadí. A je Ukaž, to to nějaký podle mě vzduch. ne, hele. Podle mě máme dát tady to tlačítko, nebo co je tady to? Protože se máme vrátit. Tady, podle mě máme dát tohleto tlačítko. Tohle podle mě je jenom Počkej. ukázka. Jaký? Podle Jaký? Tady tady to? to, podle mě je tohle ukázka, že takhle třeba budeme padat nebo něco, jinak to Tak nechápu. jo. 5, 4, 3, Aspoň podle 2, mýho teda. 1, go to map. Jo? Jo Jo, už no. padáme. Okay. Tak to je ústý, tak tohle bude těžší než, no tak tohle ale mají, Než... to byla lepší ta jednička, viď, na tohleto. No to jo, no, Když že jsi tady tam pod nejseš vůbec. sebou otevřel. Oh. Hej, tohle nejde, ne? Já nevím, kam mám vůbec zapadnout. No, tady na vrchu máš vodu, ale teď to nejde. Kde na vrchu? No tady, jakoby, tady. Tam nemůžem doskočit, ale... Počkej, Čkej. zkus to zmáčknout, já půjdu úplně do rohu, schválně, jak mě to Jo, portne. vlastně, teďka to tam bylo napsaný, no jo. Já jsem to předtím četl, jo, tak jsem se na to nepodíval nějak. A jo? Aha, hustý. Teď jsem vychytal. Co bych je to? Jsem vychytal. To vlastně určuje, kam Takže si jsme na... stoupneme, kam Jo, spadneme. takže jsme... Jo. Padej. Aha, my padáme až tady, bo tak jasný. Ježiši! Tak Jsme to je tam hodně zpátky. zajímavé. Ty jsi tam spadnul? Jo. S tobou Já jsem... nebavím. Já jsem až dole. Ach Je tady jo. diamond, bitch. Bitch, please, come on. Tak až sem Tak. dopadneš, tak řekni. Možná stačí přímo dolů spadnout, že jo? No, a jak jsi to udělal? Já jsem to tak udělal. No já Já jsem jsem... dával šipky někam. Mám diamond a tady je tlačítko, takže na to máme určitě kliknout. Mám diamond do té ender chestky? Asi jo. Asi jo, hele, nejspíš. Tak jdu A na to? zmačkneme tlačítko. Co to udělalo? A jo, rozsvítily se obě dvě. Jo, ukaž. Jo, hustý, to je lepší, teda tak jdem na dvojku.
Počkej, co to znamená? Previous level must Jo, že unlock. ten předchozí level musí být udělaný, než spustíme tuhle Jo. mapu. A tohle jenom vždycky asi taková... Kde seš? Tady vedle, za tebou nad pavučinama. A tady jsou čudlíky zase. A těch je Jo. ale nějak víc. Ukaž. Instagram. Push button In first row. the center, jasný, pak máme běžet do prostředka místnosti a tam je zase do toho mine room, že jo? Jo, ne, do Jo. první, tak můžu? Tak ty A běž kam už do přímo musíš jít? prostředka. Do A kam? prostředka místnosti, myslím. In the center of the Takže room. tady? No, Do těch pavučin? asi jo. 2, 1, go. A kde jsi? Jo. Find a way to reach bottom of the level. Máme najít cestu, jak se dostat dolů. Aha. Wow. Už je, kam se máme dostat? Mě ten speed deprimuje. To mě taky, ale úplně brutálně. Ty, úplně mi to štve. Počkej. Jo, tady je ta cedulka. On to To zkusit je všude parkour stejný, ne? stylem, to Ale... se killnu, ale parkour styl. Koukám, že A on, už to jo, zkoušíš no, já jsem parkour. to zkusil, no, tak nepovedlo se. A Tak já není se tady jdu třeba nějaký teleport, no. žebřík takhle na boku, jakože to, no, no, Chule, tak dobře. můžeš to zkusit, hele, ale nikde nic nevidím, teda. Já teda taky ne, no. A tak jak se to má, počkej. A není tam dole třeba voda někde? Nevím, zkus. Jako Nebo skočit když mu... někde. Počkej, jako skočit třeba někde tady do prostředka, tak já to zkusím. Tam asi nedolítnu, co? A, ne, a nevidíš Tak. tam dole něco teď, když tam Dole dolítnu? je jakoby v podstatě les, když to tak řeknu. A nic jiného. No. Aha. Tak to je ústý teda, no. Takže máme asi nějak dopadnout teoreticky i prakticky dolů. A tamhle je voda. Ne, to je Kde? vlna. Ne, voda. Tamhle, tady, podívej, tam vepředu. To je voda nebo vlna? Tady? Nebo by se někdo myslíš? Tady, díváš se na mě? Tak si No. vy kam jdu skákat. Tak jsem ne, ale o kousek dál ještě. O kousek dál a měl bych to zvládnout. Nevím, jestli je to teda Tak já vlna to nebo voda. zkouším. Dolítnu tam. Jo, je tam voda. Je tam Ne, voda? kousek, jo, je tam voda. A 4x2, myslím, že to tam je. Jo, nebo 2 na 2. Na 2, 2, 2 na 2, pardon. Jo, v pohodě, ale... Tady to bylo, veď? Jo, tady vedle té cedulky hnedka vlevo. Ale přežil jsem. Ne, zase kousek. Tam seš? Asi máme skočit tady. Tam je ta Ne, voda. ono to klame docela. Tohle Neklamáš, mě to ukázalo rovnou tady. skočíš to krásně, tam je úplně voda dole. A ty skáčeš tady do té dole nebo tam do té vzdálené? Úplně dole. Já taky no, tak jdu na Já to tam znova. jsem Ale já tam. si jdeme srandu. No. No jenže mi to teka, já tam už nedolítnu. Jo, jo, Výtečně. úplně takový kousek. A musíme najít diamant, No, nebo ne? Find the jo. diamond, higher level. What? If in the diamond hidden in the lab. Momentík. Poje, poje. No, tak to je úžasný teda, tak tady budeme hledat ještě diamant. Tak tohle je teda hodně zajímavý. Vůbec netuším, kde by tady mohl být schovaný diamant. Co je tady? Zase voda. Tak tohle je teda hodně špatný. Já to jenom pauznu, tady počkám na kolegu, který teďka někam musel odejít, anebo ne, tady je nějaký výlez, tak to najdeme bez něj. A jdeme to bez kolegy. Tady bude diamant určitě. Nebo ne? Je? Ježiši. Cože? What? What? Ne, tak jsem asi na... Nebo jo? Nevadí, já to pauznu a počkám na něj. A kde seš? Jen tak Tak, jakože. já ti řeknu, kde jsem. Já jsem tam, kde ty nejseš. Já Hodně tady daleko? slezu. Ale běž doprava od tebe kolem tady toho obsidiánu a najdeš mě hnedka. A šel z tý od toho obsidiánu pryč, Ne, jakože. pořád jsem vedle něj, asi jedno 12, 15 kostek, nevím. Běžíš? Jo, ty Jo, běžíš počkej. tam to doma. A tady jsem našel nějaký schody, ale až na to, že tam bylo Jo, napsaný, skočit že... nahrávání. Tamhle je žlutá vlna. Jo. Pak sorry, já to jsem nechtěl. Ona, že přilítla, že... Jo, v pohodě všechno, ale...
Kam Lidi tady mám máme dole. líst? Já taky jo, tady. Ale tady jsem nic zásadního nenašel, Ne, to víš je co? ta, víš co to To je? já tam myslím, že jsme byli, ale... No, ale to tady je asi jen tak jakože, aby nějaký idiot tam spadnul. No to je možný, ale my máme najít... Bylo tam, že ve výšce je někde schovaná ta čestka, ne? Nebo se pletu? Jo, hikl, já nevím, jo, ale bylo to tam, že něco vysoký, no. Vysoký nebo schovaný? To ne, už tam běží, už je to tady. Jo, Tady asi ne, tady tady zatím... ukazuje to furt čipky tady. A tady mi to píše, že tudy budeme muset odejít, určitě. Ne, tady je zase šipka. Všude jsou šipky, to je kouzelný. Všude jsou šipky a směřují to k tady těm dvou tlačítkám. Tady, že se to vrátí toto a tady. The black button, resistant but for a second. Diamond hidden hector in the lever. Indolev, počkej. Gosh. Diamond je vysoko. Hidden a Heger. Heger je vysoko a hidden. Takže, no schované, jakoby. Tady nikde není, ne? Tyjo, tak to jsem z toho blázen. A píše to, že in the level. No, jakoby Tady tady ten někde, level. no. No. Počkej. Co je tohleto? Boost for few seconds. Není tam nahoře něco třeba? Taky jsem se koukala, nevypadá. To bude někde dost. Není to tady v té vodě. Já jsem se tam díval, myslím, jestli se nepletu teda ovšem. Ale tady je víc těch vod, ne? Je asi tři, ale já jsem všechny prohledal. Jo? Ale Počkej. koukej, ale dívej, tady jsou, to bude někde tady, dívej. A podívej, co mi to Vlastně. dělalo. Dívej. Počkej, počkej. Jo, už Jump tam. boost. Já vím, kde to bude. Kde? Bude to, dívej, teď všude máš takový blbý čáry, to bude někde tady schovaný, ale někde vysoko asi No třeba. zkus to teda najít, no. Ale Ale nám být vysoko. každopádně nějaký boost, jakoby, no a... Ale vysoko to být nemůže. Abych se tam dostala, že jo? Nebo... Ale mě to tady nějak nefunguje, tady pojď sem. Nebo oběhni to celý dokola. A jdu za tebou. Jsi u tam těch sraček? Jo. Počkej, aha. No, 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 vidím tě tady, seš, no. No a Co klikni si robíš? na to černý tlačítko tady a zkus skočit. Mně se to sekne prostě. To, tady to? Jo. A skoč. Taky seklo. No skákej, už to máš. Tak to zkus naschvál. A mě se seká, když takhle skáču. Mně právě taky, tak já myslím, že je to chyba, že dám Game Mode 1. A tady nic není. Protože to nám má udělat to, že my si můžeme doskákat někam, víš co? Když se to seká, tak já nikam nedoskáču s tím, že jo, logicky. Tak to ne. Kdybych takhle vyskočil, tak takhle normálně letím rovně. Tak já teďka budu předpokládat, že skáču, že neletím, ale že nic nevidím. Nevím, A jako. Hele, když tak tady. nebudeme mít jeden diamant. Hele, tady už jsem to našel. Je tam diamant? Jo, mám ho. Tak, už je v Tak řekneš, že čestce. jsme normálně doskákali. No, já už natáčím. A... Je tak řekli, že se to normálně doskákali. Nožky, já bych si mohl vypnout. Jo. A tak sami vidí, že prostě i mě to laguje. Já to nechápu, jako když se takhle diváci podívají, tak já to mám. A mi to prostě Zabudni. nejde. Nejde to, nevím, možná chyba v 1.5. Vypnul jsi ten gamant? Jo, už to mám vyplý. Počkej, a my máme jít teda, ne, my Tady. máme zmačknout tady ten čudlík, ne? A co je tam za cestu? To nevím, ale tady... Žádná, to je jen tak udělaná, tak jo, jdem na čudlík No, tam teda. je brána. Brána Můžu, jen tak. můžem? Kaj, počkej na mě, jo, už můžeš. Dobře. Jo, teleportuji a rozsvítil se nám to, rozsvítil buď. Jo, my se tady rozsvítil jenom, že jeden, tak jako cajk. Hm. Tak, tady je trojka, jo. Můžeme? Můžeme. Je, knihovny, fuj. Nemám, jo, tady je Takže sklo. bludiště. Aha, tady je sklo. Počkej. Level Neo, don't see the water, just reach the floor. Máme pouze dosáhnout podlahy. I když nebudem vidět Oh, vodu. ty brďo. Wow, cože? Oh, holy shit for it. Počkej, What? počkej, počkej. Co to je Máme za... pouze spadnout na podlahu? Don't see the Moment. water, just reach the floor. Jo, Takže... ta voda je po celý podlaze v tom případě, podle mě. Takže si máme zachytit na nějaký TT, nebo já nevím, jako... No já každopádně mě to vždycky zabije hnedka.
Mě taky, protože... Ještě já zkusím odběhnout semka třeba. Ta... Dron. O, to nejde, vole, teď to je strašně, ty, teď tam je takový, takových Hej, věcí tam ale já všude. jsem úplně dole a tam je černo. Jak ses tam dostal? Nebo nejsi úplně dole, jako než jsem se zabil, byl jsem skoro úplně dole, jsem to propadnul, ale... Hele, a tady je čestka, vlevo. My se musíme cestou zachytit a pak tam musíme doskákat. Tak. A kde To seš ty? Tady. teďka vedle tebe. Tak počkej, tak to zmáčkej, já jdu někam úplně třeba... Já jdu třeba semka. My se musíme zachytit, jo, Jo, úplně nahoře na já nějakým bloku. No, já jsem se nezachytil, Já taky ne. ale. Tak počkej, tak já jdu sem. Ne, já jsem byl Jin. špatný, když já jsem A vůl. proč to je ten plešet play? Tak já budu stát na ten plešet play, tu mě napadlo. Ale to není vůbec špatný nápad, kámo. Aha, Jo, prša. ne. Ne. Ne, říká, že ne. Že ten pressure plate je tady. Nebo se to tam neportlo. Mě to portlo na začátek. No, mě taky. Ne, počkej, já jsem dal možná špatný tlačítko. Ježišmarja. Jo, já jsem dal špatný tlačítko, sorry. Já jsem dal to červený. Tak schválně, Jo. Kam letím? jo. Ale až dolů. Tak takhle ne. Počkej. Tak počkej, takže vedle toho tlačítka, tak já to zkusím tady. Já Já vím, že tam tady. je někde takový ten zelený blok. Jo no, oni jsou tam všude, víš. No tak tohle nedám. To bylo taky ne. Tak to bylo těsný, teda těsný. Já si stoupnu takhle tady na tu točku třeba. Tam dolítnem nějak, ne přece. Ty jo, no tak. Oj, takhle. To jako tohle jde trošku mimo mě, jako. Ačkej, zkusím takhle povyskočit. Jsem se Ale to zabil. mě zabije, i když jakože... Já musíme Počkej. zkusit. Ježiš, já jsem zase to špatný tlačítko. Proč tam mají to červený tlačítko? To já tam nechci prostě. Já zkusím úplně jít na bok třeba. Tak teď jsem to Jo. teda úplně totálně minul, no. Au, Jo, a ještě já jsem teď se taky. zabil. Musíme se prostě zachytit na nějakým bloku. No jo no, a když to... Jo, to Pička. málem, já už možná vím. Úplně o kousek víc dopředu na ten pressure plate, počkej, kde je Já tady? vím, no, to jsem taky zkoušel. Ta, tam je Počkej. takový zelený ten. Kde je to tlačítko? Tady. Asi stoušel vedle tebe. Trošku víc dopředu možná, takhle, ukáž. A teď jsem se netrefil, ne? Tak jako důvod. Jo, no. Tak je tohle to normální. Tak sám jsi to viděl, ne? Tady Když jsi... získáme takových failů. No, tak Je tady víc bude ne. dost, no. Tak ukáž, 4, 3, 2, 1, teď zase nic nechytíme. Opla. Doleva v bokostku. Já si stoupnu, Oh. počkej. Takhle Takhle. stojíme, teď já si stoupnu semka. To je moc možná. A je houby. To bude on čo. Tak je ještě o jednu kostičku. O jednu kostku doleva. Jo, no. Ty jo, tak jako co to je? Do pytle tohle to přece tady Takže nebudu. počkej, takže semka tak. Na doleva, takže Přece tak. tady nebudem dělat žádnou geometrii, ty jo, ne? Jo, no. To je trošku fail, jako ne? Kurňa. Jo, ne! Já tam byl, ale potom jsem spadnul. A kde stál? Kde stál? Řekni, povídej. Stál jsem tu, jsem stál. Vždyť já taky. Já jsem stál tady. Tak asi stoupnu takhle. Jo, ty si už to dal. Tak asi stoupnu takhle na půl, víš co? Aha. A já už Dopřed. tam kousek prostě. No bože, tak jak si musíme stoupnout? Nevím. Já si stoupnu třeba semka takhle. No O, tak. tak teď jsem to vůbec nevychytal. Tak to nebylo on, čo? To bylo těsně vedle. Počkej, tak já si stoupnu Tak já takhle. Já se tady semka. st... Tak jo. Já to zmáčknu. OK. Tak teď jsem teda zvědavý, co to bude. Teď jsem propadl úplně těsně, tyjo. Tak počkej. Počkej, a to stál jsi úplně na boku, Já nebo jsem jak? šel takhle křížem, počkej. Takhle jsem šel křížem a stál jsem tady, tak asi stoupnu semka. Tak. A já A víc takhle. teďka to musí klapnout. Já tam jsem na tom bloku. Ty vole, tak teďka bych potřeboval, abys mi ukázal, kde stál. Ty stál jsi vedle mě vlevo nebo vpravo? Nebo vedle. Ale tady není jako... ty jsem vám spadnul. Bože, tak já se portnu za tebou, ne? Ty jo, my jsme blbci. To se nesmí. Ale, prosím tě. Jsem vedle tebe. Ty jo, tohle je prostě o vyměřování. Jsi mě portnul na zpátek. Jsem si spadl příkaz. Kokos.
To by nebylo ono, abych si Já nepletl tam jsem, příkazy. ale. Tak. Hej, víš, kde si stoupni? Hned vedle toho pressure plateu. Vlevo, vpravo, dopředu, dozadu. To já nevím, ale hned vedle. Vedle. Nalevo, doleva, hned vedle. Ani ne dolů, ani ne nahoru a dopadneš hned na ten blok. Zelený, Seš tmavý. si jistý, jo? Jsem si jistý. Víš? Dobře. A A teď jak proč? dál? Tak tohle bude failu, hochu. A teď A já to první. nejde, mole, Tady kam bys není tady chtěl kam. skákat? Po straně, tam je víc bloků. Jo, ale. A jak se tam dostaneme? Nevím. Tady skočit nikam nemůžem přece. Tak to zkus. Tady pod Tady je náma, málo hele. těch. Beja. Jo, hele, já už jsem o něco níž. A dole je černá vlna, tam nikde nevoda není. A tamhle je ta truhla, takže tam musíme někam. Tak počkej, jak se dostal níž? Tady skáču po blukách. Ty kde seš? Pod tebou někde. To skočil? No jasný. Asi jo, když jsem tady. Ale Jo, teda... a jo, fakt to jde. A je to tady docela zábava teda, protože až se netrefím... Já jsem se netrefil. No, jak říkám, až se netrefím, tak to dopadne přesně takhle, ale aspoň víme, kam si máme stoupnout, víš, aby nás to vyhodilo nahoře. Jo no. No, jenže Hned co vedle tady? to. A my jsme si stoupali tak složitě do kříže. Ne, asi ty ono stačí. A proč ten A hned pressure plate vedle. nebyl přesně na té znak, se kam si máš stoupnout, jo? Nevím. Jsi jako kokín. To je úplně nelogický, ty jo. By každý čekal, že si má stoupnout na ten pressure plate, a ono to nefunguje, ty. Kurníka to zase přeskočil. Ty víš, jak je to daleko. Mě to tady už nebaví skákat, jo. Já jsem dole. A je houby. Jsem úplně dole. Jak jsi to udělal? Tady jsou všude pavučiny. Kde všude? Tady hned pod tím jsou pavučiny. Mě zachytili pavučiny normálně. Ty vole, Nebo. tě zabiju. No jo, a ty nemáš diamant. Ten tady mám totiž já. Nebo počkej, nemáme my náhodou vyplout tu vodu, aby jsme ji neviděli? Počkej. Proto, co to je to bubbling? A bubink, to je to hejbání, počkej, já dám Protože já, občas. když se tady hejbu, tak mi to jako tak nadnáší a kolem sebe mám blinky. Ještě ukáž animations. Particles all. Já Ne. jsem dole. Není tam voda. Není. Tak já jsem dole. Ale... Zkus dopadnout prostě vedle nějakého bloku. Nepadej dolů přímo na ty bloky, ale na tu černou vlnu. Ale počkej, to teďka, ty seš blázen, teďka bych se zabil. Počkej, já tady zase dávám Tak úplně to něco. zkus, protože já jsem to dal. No jo, a ty tam nemáš ty diamanty pořád. No, Ty a ty nevím. diamanty ti zůstanou, ne? To je voda, hochu. No jo, ale my potřebujeme diamant, ale jo, to by muselo být přetexturovaný, ne přece. A nemáš. Ale já tady přemýšlím, jak mám skočit jako dolů, jo, jen tak mimochodem. Já jsem to skočil. Ty jo, no, tak tady jsem teda. Ne, vůbec to není Ty, já voda. jsem zabil! Do To pytle. bylo. No jo, a tak ty nemáš ten diamant, že jo? A bez toho diamantu nás to nepustí dál přece, nebo Nevím. jo? Ale musíme najít diamant. Kde je to bubbling? Tady Ale koukám. bubink, ty bublinku jede. A to je to houpání. Nevím, kde je ten bublink. Jo, je. No tak jsem málem spadl ještě k tomu. Tak to zkus, já jdu Asi. dál. Já jsem se zabil, no, tak. Tyjo, Tak se... tohle je teda level, ty. Jaký? Vidíš? Já bez podvádění jsem to vychytal. No nevychytal, protože nemáš ten diamant. A není tady někde dole? Není, já ho viděl, tamhle je. Nad sebou máš glowstony někde. A tam je ten Nevidím. diamant. Nevidím. Ale ty seš slepej, ty. Jo, vidím, ale to je nejmín 100 bloků na 100 bloků nad. No, to je úžasný, já to mám asi 200 bloků pod. Vidíš, tam doskáčeš. Tady dolů stačí dopadnout do toho černého. No jo, ale pak tam nevyskáčeš nějak. To ne, no. Já bych se Zkus potřeboval skočit dostat... k tomu glowstonu. Ještě, já bych se potřeboval dostat na stranu, jakoby, těch bloků, protože tam jich je nejvíc, že jo? Tam vyskáčeš nějak, ale tady Tak to to je... musí být nějak přetexturovaný. Jo, Ale já už tady hou. mám ty tlačítka všechny, jo. Ale No jo. nejsou tady cedulky, jedno je světle modrý a jedno je to.
No, ty hlavně nemáš ty diamanty, tak mimochodem pořád. Nemám. Já jsem skočil dolů, ty se žen diamanty. Ty dej pokoj, ty. To se nedá, ne? A co kdyby ses na to vyprt? Teď tam bylo napsáno, že tam jsou přece dvě redstone lampy. Jedna se ti rozsvítí, když najdeš diamant a No to zvládneš jo. mapu. Tak No co to to jo, zkusím? ale já chci ten diamant. Taky. Já taky. A já tady Tak to. nemůžu nějak Ty jo, vyskákat, tak pojď prostě. sem diamant a budeme tady řešit, jak se tam dostat jinak, ty. Nemůžu já tady 20 nějak vyskákat, tady máš Ale tu. já už vidím tu truhlu, asi 30 kostek pode mnou, 80 možná, já nevím, ale to je strašně vysoko. Tak to víš, co nemáš udělat. Počkej, já jsem minule skočil tady dolů, což byla chyba, která aspoň myslím, takže mám skočit asi tady. To je zvláštní, ale to je, jak když na tom, jak to je, jak když to je přetexturovaný. A ty jsi Protože, přetexturovaný. ale já normálně chodím a přijdu k nějakému bloku, zmáčknu mezerník a ono mě to jakoby v podstatě nahoru A vypraví. no, a já letím dolů, tyjo, ty Einsteine. Co to Vidíš? bylo? Vidíš? To mě taky udělalo. Tak co to Právě je, pro... what? A dívej, What? chytni se na nějaký blok a zmáčkni mezerník. A přitom je dva... Vidíš? A když skáčeš, tak to je takový epický. Jo, ale tak to je. To v command bloku něco změnili tady na No tý. vidíš. No jo, no počkej, tak my se tam dostaneme přes ty skeny, ne? Pojď mi na A jo. hopa. Možná, počkej. A jo. To tě nenapadlo, co, jenže já už tady ani nevylezu. Mě tady už to asi nefunguje, Nedostanem, jo. tady už to nefunguje. Ty si ze mě dělají srandu normálně, to snad není Jo, to možný. funguje někdy jenom ve středu, tady už na konci to nefunguje. No já mi nemám ten diamant. Tak se na to vypadneme a jdem dál. Ty jo, jak si diamant? Pro taky, ale jinak to neuděláš. Ty jo, to se není možný, ty jo, jak Tak tohle to je jeden udělat. diamant ztráta, no. No to je strašný, ty jo. To je, ty jo. A teď jaký tlačítko? No, to je typovačka, ochu, černý. Co to bylo? To je zase to skákání, hej. A to se nám seká. Já bych mohl skočit kam chci, jenže to nefunguje. Jo, takhle. Počkej. A jo. To by to funguje. Má. Ale já tě vidím. Zkusí třeba semka a skoč, pojď sem za mnou. No, zmáčkni si tlačítko a pojď semka a skoč na schvál. No a skoč. Mě se laguje, mě se hned objevím dole. No tak ale zkus skákat na schvál. Já jsem ti totiž předtím viděl, jako kdyby skákal. No mě už to vy... Ukaž. A prostě... Vidíš, a mě to prostě nejde. A teď mě vidíš, jak skáču, že jo? Zkus to ještě? A teď. Jo, vidím no. Ale já se Vidím tady a to... zarážím o blok a potom půjdu úplně na kraj a to už prostě mě tam neto. Ne, mně to nejde. Ale s kýmhle bychom tam doskákali, takže já na tohle kašlu. Takže vím, že... Hele, budu stát tady. Dám skok. Skočím vysoko. Zkusím ještě vejš. Já nevím, já ale nevím, jak vysoko to umí skákat. A přistanu tady na tom bloku, dejme tomu. Pak zkusím znova. Ale počkej, takže my musíme skákat teda tím pádem na nějakým, na nějakou úrovni, jak je tam ten, aby to dávalo trochu smysl. No ono nám to má jakoby skákat, víš co, jenže ono to nefunguje. To je Takže zvláštní. to je fail, já tady dolítnu pro ten diamant. Protože jinak se sem nedostaneme, že jo. Z logického Takže hlediska. vidíte, že my nepodvádíme, prostě ono to nejde. A je to Já divné. přilítnu přímo za tebou a dám si mezi tím game od 0. A dám si ho až teďka. Tak. Je to fakt divný, protože ani No mně to to je víc než nejde a divný. se Jako furt neřeknu, buguju. kdyby to bylo mým texturepackem nebo něčím, ale ty máš defaultní. Jo. Takže Takže dáme to jdeme. modré tlačítko asi. Jo. Máme Tak. modrý tlačítko. No, Kolik svítí jen tak nám to. točíme? Ale 30. Takže uděláme další díl. No asi jo, no. Nejspíš. No, já se ještě pak podívám na Skype, jestli tam někdo nehledá. Třeba někdo. Třeba taky ne, ale ty glowstone lampy mě teda opět fascinují. Jo, je to epický. To je epic fail lol WTF. Epic. A dole teda to taky jako, ty Máme vodláky. jeden diamant. Ale Ne, dva. houby. Ještě tam dej jeden ty do ty ender. Jednu do Ukaž. jaký.
Já jsem tam dal dva, ne. Ať já nevím, no Žádný. nic, hele. Tak se rozloučíme asi, ne? Nejspíš. Dobře. No nic, tak my vám děkujeme za shlednutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, tak nám zanechte like, po případě odběr a těšíme se u dalšího videa. Hej, čau. Jo, mějte se.